Situace, kterou sledujeme, je utkání české 16 proti týmu Chile. Princip aktivity vidím jednak u hráčů, kteří jsou uvnitř našeho pokutového území. Hráči si nedávají přednost, nenechají míč padat na zem a aktivně odehrávají míč z našeho vápna. Následuje chytré prodloužení na naše útočníky a aktivitu vidím také při práci našich ofenzivních hráčů, kteří ukázkově v rychlosti řeší rychlý protiútok a situaci 2 na 2. Ondra Penksa využívá svoji dravosti a rychlosti a předkládá míč Danielovi Švancarovi, který pohodlně zvyšuje skóre. Ukázkový provedený protiútok při rohovém kopu soupeře. Skvěle, kluci.